Tak teďka budeme dělat bisky. Musím je obrousit, vezmu je zase jenom drátěným kartáčem, to bude letě stačit jak zevnitř, tak zvenku. Přetřu je. Já nevím, jestli mám přijít základovkou nebo rovnou na to dám ten stříbrný Cyrite. Uvidíme, no. Každopádně teď je půjdu sundat a půjdu tady vedle na dvůr, kde je obrousím, protože tady nechci dělat až takový bordel. No nic, takže jdu sundat. Musím si vzít profesionální hever. To je on. Drží, je to super. Super. Jedno je dole. Tak. Druhý je dole. A už se těším, až mi budete psát hejty, že nesundám ani pneumatiku z rávku, jo, když to dělám. Přesně takhle se udělá i druhá strana a udělá se i druhá pneumatika. Tady si musíš dát zase pozor na ventílek, aby si ho neurval. A přesně takhle, tak se udělá i druhá pneumatika, nebo druhý ráfek, a půjde natírat. Hele. Hop, ty vole, dobře zarejte. Někdo ty disky přede mnou kitoval. Je tady vidět kit, jak jsem to obrousil. Takže asi byly pěkně sežraný už. Koukal jsem se tady, co máme za zbytky barev. A našel jsem tady takhle náhodou krásnou oranžovou. Tak jsem dostal šílený nápad a udělám si trošku netradiční pneumatiky. S tím, že tady lens okolo bude oranžová a uprostředka nejspíš tam černou. A z druhé strany bude jenom černé. Uvidíme, jak to bude vypadat, tak co? Při nejhorším to přetřu, ne? Tak jdeme na to.
Asi to budu muset malovat dvakrát, si myslím. A na tutej pneumatice, a asi z druhé strany, tak jsem si všiml, že je menší bulka. Tak doufám, že vydrží nějakou chvilku. Nebo muset kupovat novou pneumatiku. I když já bych asi fungoval, kupoval, koupil nějakou z bazaru, že jo. To bohatě stačí. Tak. První pneumatika natřené. Jdu si sem dát druhou. A natřuji druhou. No, hele. A takhle to vypadá. Dobrý, ne? Mně se to líbí. Je to první nátěr, uvidíme, zaschne to, k večeru to natřu ještě jednou a uvidíme zítra, jak to bude vypadat. Hele, jak mám krásný kolo. Vidíš to? To se mi to povedlo. No, mně se to líbí. Tak když na to koukám, tak kdyby byla ještě tady do prostředka, jak jsou ty šrouby, poklička, která se taky dělala, kdybych ji sehnal a namaloval ji na bílo, tak by se mi to líbilo asi ještě víc. Ale uvidíme, já to schránit jako záměrně nebudu, ale jenom říkám takový nápad. Jinak pěkně jsem si to namaloval, že jo, tak děkuji za pochvalu, no. Tak, takže kolo máme hotový, káru taky a jediný, co nás zbývá, vlastně dvě věci, co nás zbývají, tak je dodělat světla, tři věci, vidíš to, světla, odrazky musím nalepit a potom tadyhle dodělat ten úchyt, co mám na nájezd, jo, nějak vymyslet. Už jsem něco dostal za nápad, tak uvidíme, co s tím ještě uděláme. Každopádně dneska se podíváme na odrazky a přemontujeme si tady to světlo sem dolů pod káru, tak to nás bude čekat. Tak hele, dvě bílé odrazky, čtyři oranžový. Bílý mi půjdou tady zapředu na blatník, oranžový dám tady. A ještě na konec, tak koukej, jo. Jinak tady ty bílý tak mají i dírku, že si je přišroubuju na vrut, je tam dám, jo. Protože přeci jen ta kára. Blatník se hejbe. Tak, aby to drželo a neupadlo mi to někde. Tady na ty oranžový jsem taky koukal na takhle velký, že by jsem vzal s těma dírkama, že bych to navrtal ještě do toho, aby jsem to přichytil, ale vzal jsem tuhle si samolepící, tak uvidíme, co vydrží, po případě až upadne, tak tam dám prostě tu velkou. Tak to samý udělám z druhé strany. To je to samý, takže to střihnu a půjdem dělat světlo. Tak a jestli si pamatuješ z posledních dílů, tak tadyhle mám tři šrouby, tři vraťáky, jeden, tady je druhej, druhej a tadyhle je přesně třetí, já ho vyndám, tu desku si sem přicvaknu. A potřebuji si naznačit, kde je dírka, aby jsem to provrtal a mohl přišroubovat pěkně s těma vraťákama tu hliníkovou desku. Jo. Nebo ten hliníkový plech. Jinak plech jsem našel doma, tabuli plechu krásnou hliníkovou, takže jsem to dal tady jednomu známému. Jsem za to velice rád, tak mi to vohnul takhle do účka, takže nemusím kupovat žádný nic prostě. Jo. Prostě materiál, co doma můžu využít, jo. Tak. A půjde to vlastně sem. Takhle zarovno. Takže já si teď půjdu pro svěrky. A
Dám to sem. Tak máme to navrtaný, jdem to sem hodit, uvidíme, jak jsme dobře měřili. Přesně. Úplně přesně. Teda, nevím, ještě tu ten prostřední. Jo? Úplně přesně. Dobře. Tak. Zadní panel tady máme. Teďka si jdu naměřit světla, sem dát, vyvrtat dírky, vyvrtat díru pro kabel dozadu a dáme sem taky, ještě tuhle si zabrousím, tady ten roh a tady ten druhý roh zabrousím, aby tady nebyla ostrá hrana. A budeme pokračovat dál. Tak máme to naměřený, jdem to vyvrtat. Takže máme provrtano, vidíš, a na druhé straně taky. Takže to sem jdu dát znova. Jsem to mohl taky dát níž. Budu tomu se potom vohnout trošku dolů. No. Takže světlo budu takhle. To je dobrý. SPZ bude tady.
Uj. Pezetka bude tady dole. Tak. Tuhle to... Buď to tady uříznu. A nebo to tady vohnu sem. Vohnu to sem. A na tu ten šroubek to ještě přivrtám skrz. Takže tam udělám závěr a našroubuju to do toho, protože přece jen ta motorka má asi 100, 105 kg, že jo? Víš, ono by to mělo vydržet. To je bytelný, si myslím. Ale potřebuji ještě osvětlení, že jo, má SPZ-ku. Mám tady diodový osvětlení. A teď přemýšlím, protože já ho můžu dát klidně sem, to osvětlení. A nebo sem, no, že jo. Tak, hele. Já jsem si už přimontoval odrazky na ty šroubky, jak jsem říkal. Dal jsem si už kabel dovnitř. S tím, že teďka budeme dělat světla. Jo. A ten nájezd ještě tak provizorně tady připevněn, ten bude ještě upravovat. Tak, mám tady kabel, jak vidíš, dolů, takže ještě co musíme udělat je navrtat dírky pro osvětlení SPZ-ky, já už je tady mám naznačený, takže to akorát vyvrtáme. To je to na 4 šroubky, co jsem koukal. No. Pak sem dáme vlastně světýlka. A jdem zapojovat, no. Já si sem potom dám auto, abych věděl, který kabel je který, že jo. No a budeme zapojovat. Nevím teda, jestli tady mám ještě kabely na nastavení těch světel. Budu se muset podívat, to je pravda. Uvidíme. No, tak zatím takhle, jo. Takovýhle krásný diodový světýlka na SPZ-ku. Tady mám šroubky, co jsem našel doma. Ty pak budu muset zkrátit samozřejmě. Když to rozeberu, jo, tak tady je nějaká guma, že jo. Ta by to mělo jakože bránit proti tomu, aby se tam dostala voda. Tady je nějaký kryt k tomu a tady je vyloženě světýlko. Ono je tady len zalepený nějakou srajdou. Ale tady okolo není nic, jo. Tak já tam... Dám asi ještě silikon na to. Takhle. Dáme tam silikon, aby se tam fakt voda nedostala. No, zalez tam. Tak. Protože jak vidíš, tady jsou dírky. Že jo? Takže tak, takže vydrž. Mám to tady olepený silikonem. Takže to sem plácnem. Tak. Super. Máme to sem. Dírky drží, drží, sedí. Dobře jsem měřil. Jeden, druhý. Takhle, tady ten pytlíček. Mám tady 4 matičky samojistný. Zase s tou gumičkou, jo, a 4 podložky. Tak tuto přesně mi stálo korunu. Korunu. To je dobrá cena, ne? Takže jdem to vyndat. Tak, máme tady přidělaný. Už to začíná vypadat hezky. Tak, teď já odmontuju tuhle ty šroubky, co tady mám, šroubky. Matičky. Ty 3. A dám sem taky samojistný. Uvidíme, jak mi to bude držet sedět na ty, potom na ty dírky Thailands. Když tak je trošku zvětším, že aby se měl odsazení světlo trošku níž.
No nic, jdu to tam dát. Tady ke setům si všimni, jak je tady kabel, tak já jsem ho ještě olepil taky silikonem, aby tam nešla voda. Tadyhle jsou dírky, co jsem koukal. Měl jsem i světlo rozebraný, abych věděl, jak to je vevnitř. Tak tohle je taký to odkapávátko, když se dostane vlastně mezi to voda, nebo když se to zarosí, tak aby to ze spoda mohlo odkapat. Takže dáme světýlko. Teďka jsme pod károu a vlastně tady strávíme teďka většinu času, protože budu muset zapojit všechny ty kabely do hlavního kabelu, že jo? Takže ať to vidíte, není to nic složitýho, jo? Já se jenom obávám, protože budu muset nastavovat ty kabílky, se obávám, že tady nemám dost kabelu, že budu muset ještě svět projedem. Nějaký kabílek. Tak. Ulehčíme si práci. A ten to natáhnu. Tu to ani moc nemusíš dotahovat, protože jak říkám, máš tam ty samojistné matky, takže je to dobrý, hele. Tak, potom, ukáž. Tady máme určitý kabely, takže já napojím osvětlení SPZky, což je tuto, že jo, na normální světla. Na normální světla. A pak to budu tahat tady dál, já nevím, jestli to vidíš, počkej. Já jsem si koupil takovej buzzmact na kabely, já si ho dám někam sem, nebo tady na ty šroubky, já teď nevím přesně, kam si ho dám. A je to jako, aby si, no je to izolovaný od vody prostě. Tak hele, já jsem našel nějaký starý svazky elektroinstalace z auta. Bohužel mám jenom oranžovou, modrou, šedou, bílou. Tady kostru. Tak to sem prcnu. Dám to jenom na tuhle sto, co napojím, tak budu dávat jenom na takovýhle ty malý sponky. Jo, hele. Takhle na takovýhle ty malý sponky. Potom, kde to budu spojovat úplně dohromady, tak je tady tej krabice. Jo. Jsem přemýšlel, kam to dám, jestli někam, kam to připnu na ty šroubky. Ještě uvidím. Tudíž asi jdu, tuto už jsem odbužírkoval. Odbužírku ještě tady to. A ukážu ti jedno světlo, jak zapojím to druhý, natáčet nebudu. A je to to samý, že jo. No a potom, až to budu dát dohromady celý.
já jsem si musel přivést auto, zapojit káru za auto, zapojit kabel, aby jsem věděl vlastně, který kabely co jsou. Už jsem našel, podíval jsem se na internet, na plánek světla, abych taky věděl, který tady ty kabely co jsou. Takže já mám zapojený osvětlení SPZky, mám zapojený světla, tady to vidíš. Černá je kostra nebo minus a tady to jsou světla. Kampa jsem ho dal teďka. Kurník, tady je, hele. Tady mám minus, takže já si ho sem dám. Tak, minus zapojený. Mám krásný takovýhle trubičky na elektroinstalaci. Ty nasuneš, totiž. I tak, ty nasuneš. Vezmej zapalovač. A oni se krásně stáhnou teplem. Já nesmí foukat vítr, no. Tak, krásně se stáhl. A nemusíš potom používat žádnou tu pásku na omotání nebo tak. Jo, prostě to takhle stáhne a nedostane se tam voda. Tak, což je super. Takže tady mám připravenou kostru, mám to udělaný už na druhé straně. Kabel na kostru, tady ho ještě odbužírkuju. A počkám potom, jak budu zapojovat tu lesto. Teďka si jdu připravit další tu ty tři spojky. Dáme tam a udělám to samý na druhé straně. A nebo ne. Uděláme nejdřív tady tu stranu, že jo. Zkoukneme, jak tam zapojíme, nebo kam dáme tu krabičku. A potom budeme vymýšlet, jak zapojíme ten hlavní svazek do toho. Takže kabely mám napojený, prodloužený, jo, vidíš to. A mám tady takovouhle tu krabičku, jak jsem říkal. Už jsem se rozhodl, přijdám sem nahoru. Semka nahoru. Mám to už předvrtaný, dvě dírky. Dám to tady na nýty, dva nýty. To půjde. Takže teďka musíme jenom zvětšit ty dírky. Tak.
Lukáš. Super, úplně v pohodě, hele. Když to tady takhle dám. Kde je druhý tady? Tak. Takže krabička bude tady. Vidíš, že už jsem si do ní dal ten hlavní kabel od auta, co povede. Sedí ta i čokoláda, jo? Co tady byla k tomu původní. No a potom ta... No potom, to už můžu udělat teďka. Hele. Protáhnu kabely. Káru mám zapojenou za autem. Takhle. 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 To jsou čtyři. Ještě jeden tam mám. A už to padá. Protože to nemám přicvaklý, že jo. Takže to vytáhnem. Tady je pátej. Tak pojď. Tak. Tak. Takže to máme. Tady jsem si to přichytil. Tady to ještě omotám a přichytím to taky k tomu šroubku. Možná sem, ne. Ne. Tady k tomu šroubku. Aby to drželo. Až to zapojím samozřejmě, jo. Teďka ne. Takže jednu stranu máme. Tak. Teď tam nasuneme druhou stranu. To můžu dát taky na stranu. Protože teďka chci vlastně spojit nuláky k sobě. Tak, to jsou ty. A nuláka tři potom na tuhle stranu. Takže si půjdu pro tuhle očko. A spojím to dohromady a přicvaknu to k sobě. Dám to asi na šroubek. A nebo ne, dám to na šroubek a umotám ho. No, to bude lepší. Uvidíme, po případě to vyvedu z krabičky ven a přišroubuju to normálně ke šroubku. Přemýšlím, jak dlouhý nechám ty kabely. Ale aby se mi tady zbytečně nepletly, já si myslím, že... Kaž. Takhle dlouhý musí být v pohodě. Na dírku? No. Takhle musí být dobrý. Cvaknu to radši dál. Přecvakne na co jednou? Ne. A máme aspoň označení. Hele, tři zvládnu, ne? No, já, kleště. Jo, ani tři nezvládnou kleště. A ostrý kleště. Tak. Tak. Teď budu naštvaný, jestli budu malý. Kostru máme. To bude stačit. A teďka jdeme zapojovat. Nevím, je to tady vypadlo. Ostatní věci. Byl jsem najít, co jsou blinkry. Takže blinkry jsou tady ty, tady ten. A tady ten. To jsou dva blinkry. Ten je jenom levej blinker. Ten měl levej blinker. Tak. Chci najít ještě pravý blinker. Pravý blinker.
Ty, teď nevím, jestli to je tu ten, asi jo. Pravý building, který je hned vedle. Počkej, ale já to otočím. Mi to našlo tady křížem. Takže tu ten. Tu ten. To je levý building. Takže jsem si našel. Tu ten kabel jsou světla. Světla patří sem. Takže to tam hned dáme. Světla. Tak. Mám šroubováček. Tak, světla. Tadyhle mám zpátečku. Tady jsou brzdy. A tuto budou mlhovky. Já mlhovky teď ještě zapínat nebudu. Já zapojovat nebudu, protože nemám připevnění na kéře, že? Přemýšlím, jestli je tam vůbec budu dávat. Takže mlhovky, jeden blinker, druhý blinker, světla. To je zpátečka mám tady bílej, ale tady jsem nekoukal na té druhé straně, co je na zpátečku. To se ještě podívám. A potom brzdy, světla. Zpátečku to už jdu zjistit. Takže nerozumím tomu, ale zpátečku, když jdem bez rozsvícených světel, tak mi na káře nesvítí. To nevím proč, to tak je, takže musí být vždycky rozsvícená světla. Aby na káře to svítilo. Zvláštní, nevím, jestli to tak má být. Každopádně tady to je bílej, tady to je šedej. Tak, no a tuto jsou brzdový světla už. No. A je to. Dotáhnu šroubky. Tak. Máme to, ne? Teď to se ještě nějak poskládat. Aby se to sem vešlo. Takhle. Takhle. Vyplnu víčko. Tak. Hele. Není to pěkný? No? A stejně jsem je udělal dlouhý. Nevadí. Tak. Teďka to oblepím silikonem, aby mi do toho netekla voda. A připevním to semhle. Dal jsem si pro nitovačku. Tak, drobet to přitáhnem. Tyhle, já ji tam nedostanu. Ale dostanu. Ah.
cvak. Pojďme ven. Cvak. Ne? A je to připevněný. Hele, jak drží krabička. Krásně. Tak. Tečka. Tuhle si to nasuneme. Předtím je to tam šlo blbě. Vidíme, jak to půjde. Ale krásný. Moc. Tak. Na druhou stranu taky. A pojď. Pojď. Tak. Zapalovač. Tak, mám tady přivindrováno to, připevněno to, toto taky, je to super, já si myslím, že to tady mám hotový a nám něco zbývá ještě udělat, jo, nájezd na motorku nějak připevnit pořádně, tady vidíš, že ten šroubek teď chybí, protože já už jsem s Károu jezdil, bez světel, teda, no, to jsem neřekl. Takže musím nějak vymyslet lépe ten nájezd. Tudíž se jdem podívat na nájezd.